Vážení a milí posluchači, pěkný a příjemný středeční podvečer vám přeji ze studia Berlín Svobodného rádia. Vítám vás při poslechu dalšího zpravodajského pořadu Geopolitan a protože těch zpráv máme dneska hodně, tak přejdeme rovnou k nim. Poprvé více investic do čistých energií než do fosilních. Podle Mezinárodní energetické agentury IEA výdaje na solární energii nyní výrazně převyšují investice do fosilních paliv. Podle Mezinárodní energetické agentury letos poprvé překonají investice do solární energie výdaje na těžbu ropy, a to přibližně 380 miliard dolarů. Čistá energie se rychle rozvíjí, rychleji, než si mnozí lidé myslí. To řekl ve čtvrtek šéf IEA Face Birol. Na každý dolar investovaný do fosilních paliv připadá nyní asi 1,7 dolarů na čistou energii. Před pěti lety byl tento poměr 1 ku 1, dodal ještě k tomu. Investice do čisté energie, do které IEA počítá obnovitelné zdroje, elektronická auta a jadernou energii, by měly v roce 2023 dosáhnout 1,7 bilionu dolarů, jak uvedla IEA při vydání své zprávy o světových investicích do energetiky. Naopak do fosilních paliv, jako je ropa, plyn a uhlí, bude investován přibližně 1 bilion dolarů. To znamená, že roční investice do čisté energie se od roku 2021 zvýšily téměř o čtvrtinu, zatímco výdaje na fosilní energii by vzrostly o 15 Současné výdaje na fosilní paliva jsou tak podle pařížské agentury výrazně nad úrovní. Při níž lze do roku 2050 dosáhnout klimatické neutrality dohodnuté v pařížské klimatické dohodě. Celosvětová poptávka po uhlí dosáhla v roce 2022 historického maxima, jak uvedla agentura. Letošní investice do uhlí by navíc šestkrát překročily cílovou úroveň pro rok 2030. Navíc je podle něj jasně patrný rozdíl v investicích mezi bohatými a chudšími regiony. Ironie je, že některá z, nejsluněj, z nejslunečnějších míst na světě mají nejnižší investice do solární energie, uvedl Dave Jones, vedoucí datového oddělení think tanku Ember, s odkazem na tato zjištění. IEA zjistila, že přibližně 90 výdajů na čistou energii bude pocházet z rozvinutých zemí a Číny. V zemích globálního jihu brzdí investice faktory, jako jsou vyšší úrokové sazby, nejasné politické rámce a slabá síťová infrastruktura, jak uvedla agentura Reuters. Ruský vývoz zlata již nesměřuje na západ. Kvůli sankcím uvaleným západem už Rusko nemůže vyvážet zlato do Londýna. Místo toho nyní ruské zlato vyváží na tři alternativní trhy. Spojené Arabské Emiráty se staly hlavním obchodním centrem pro ruské zlato poté, co sankce západu proti Rusku odřízly tradiční exportní trasy země. Stát Perského zálivu dovezl od 24. února loňského roku do 3. března letošního roku celkem 75,7 tuny ruského zlata v hodnotě 4,3 miliardy dolarů, což je nárůst z pouhých 1,3 tuny v roce 2021 za spojenými arabskými emiráty následovaly Čína a Turecko které v daném období dovezly zhruba po 20 tunách ruského zlata společně se SAE Tyto tři země podílely na vývozu ruského zlata 99,8 Vyplývá to z ruských celních záznamů, které podle zprávy agentury Reuters obsahují podrobnosti o téměř tisícovce vývozu zlata za rok od začátku války na Ukrajině. Po vypuknutí války na Ukrajině 24. února 2022 přestaly četné nadnárodní banky, logistické společnosti a rafinerie drahých kovů obchodovat s ruským zlatem, které Rusko většinou dříve dodávalo na London Billon Market, hlavní mimoburzovní místo pro obchodování se zlatem a stříbrem kontrolované London Billon Market Association. London Billet Market Association zakázala obchodování s ruským zlatem vyrobeným od 7. března 2022 a do konce srpna zakázali dovoz ruského zlata Velká Británie, Evropská unie, Švýcarsko, Spojené státy, Kanada a Japonsko. Ruští producenti zlata však rychle našli nové trhy ve třech zemích, které sankce vůči Rusku odmítly tedy Spojené Arabské Emiráty, Čína a Turecko. Podle Luise Marechala, experta na nákup zlata v OACD, existuje riziko, že by ruské zlato mohlo být přetaveno a dostat se na trhy v Evropě a USA, čímž by se zamaskoval jeho původ. Z toho důvodu je provádění hloubkové kontroly pro koncové odběratele, kteří chtějí zajistit dodržování sankčních režimů, zásadní, cituje ho agentura Reuters. Výbor SAE pro zlaté slidky uvedl, že stát má zavedeny jasné a důkladné postupy pro boj s nelegálním zbožím, praním špinavých peněz a subjekty podléhajícími sankcím. SAE budou i nadále otevřeně a čestně obchodovat se svými mezinárodními partnery a zároveň dodržovat všechny platné mezinárodní standardy OSN, jak dále uvedl. No a podle celních údajů vyvezlo Rusko v období od 24. února 2022 do 3. března letošního roku celkem 116,3 tuny zlata přičemž poradenská společnost Metals Focus odhaduje, že v loňském roce Rusko vyprodukovalo 325 tun zlata. Zlato nezaznamenané v celních údajích buď zůstalo v Rusku, nebo bylo vyvezeno v rámci transakcí, které nebyly do evidence zahrnuty. Většina ruských dodávek zlata do Číny směřovala do Hongkongu. Čínské ministerstvo zahraničí uvedlo, že spolupráce země s Ruskem byla bez zásahů nebo nátlaku třetích stran. Londýn se ztrátou ruského zlata jistě vyrovná. Konec konců zlato z Ruska tvořilo v roce 2021 pouze 29 londýnského dovozu a v roce 2018 dokonce jen 2 jak ukazují britské obchodní údaje. Spojené Arabské Emiráty mají dlouhodobě prosperující zlatý průmysl a jsou významným vývozcem zlatých slitků a šperků. Obchodní údaje ukazují, že v letech 2016 až 2021 dováželi v průměru asi 750 tun ryzího zlata ročně. Dodávky uvedené v ruských záznamech tedy představují jen asi 10% jejich dovozu zlata. Manažer společnosti, která dodává velké množství ruského zlata do SAE, agentuře Reuters anonymně sdělil, že ruské firmy tam prodávají zlaté slitky se slevou asi 1% oproti světovým referenčním cenám, což nabízí pobítku k nákupu. Manažer rovněž uvedl, že většina zlata, které jeho společnost dodává do státu Perského zálivu, je určena pro rafinerie, kde bude rozstavena a nebo přetavena. A nyní se podíváme do Evropské unie, protože Maďarsko a Řecko blokují sankce Evropské unie proti Rusku. Nové sankce Evropské unie proti Rusku v současnosti selhávají kvůli blokádě ze strany Maďarska a Řecka. Tyto dva státy kladou Ukrajině předběžné podmínky. Státy Evropské unie v současné době jednají o jedenáctém balíčku sankcí proti Rusku poté, co Moskva před více než rokem zahájila vojenskou operaci na Ukrajině. Maďarsko dosud vždy stálo v odmítání sankcí Evropské unie vůči Rusku do značné míry osamoceně. Nyní se však zemi dostává podpory ze strany Řecka. Říká to pět diplomatů Evropské unie v rozhovoru pro server Politico. Deset předchozích balíčků sankcí proti Rusku bylo zaměřeno na snížení příjmů země. Jedenáctý balíček se nyní stále více zaměřuje na to, aby zabránil obcházení jeho sankcí. Nový balíček by se v rámci EU mohl bezprecedentně zaměřit na ty země které Rusku pomáhají obcházet obchodní embargo Evropské unie. Prozatím však balíček blokují Maďarsko a Řecko, které svůj souhlas s balíčkem spojili s jinou záležitostí týkající se Ukrajiny. Důvodem je skutečnost, že Kiev vypracoval seznam soukromých společností, které označuje za válečné sponzory, na němž je řada evropských společností. Maďarsko a Řecko požadují, aby byly některé z jejich společností z tohoto seznamu válečných sponzorů vyškrtnuty, než budou s balíčkem sankcí souhlasit. Ačkoliv tato otázka se sankcemi vůči Rusku přímo nesouvisí, Maďarsko a Řecko využívají balíček sankcí jako politickou páku na Ukrajinu, která vždy požadovala stále přísnější sankce vůči Rusku. No, a velký spor probíhá také mezi Německem a Maďarskem. Blokování ruských sankcí ze strany Maďarska a odmítnutí země schválit další vojenskou pomoc Evropské unie Ukrajině, pokud Kijev nevyškrtne společnosti ze seznamu válečných sponzorů, vedlo během pondělního zasedání ministrů zahraničí v Bruselu ke sporu mezi německou ministriní zahraničí Analenou Berbokovou a jejím maďarským protějškem Péterem Sciarto. Když druhý jmenovaný zopakoval postoj Budapešti, Berboková mu to vrátila, jak uvedli anonymní diplomaté pro server Politico. Německý ministr zahraničí nebo německá ministrině zahraničí přitom citovala zprávy o tom, že Maďarská banka OTP uznala území Luhanska a Doněcka dobytá Ruskem a poskytla ruským vojákům úvěrové linky. Maďarsko tato obvinění popřelo a zopakovalo tak slova samotné banky, která Berbokovou citované zprávy označila za nepřesné a uvedl, že banka veřejně vyjadřuje podporu Ukrajině. Již dříve během zasedání naléhali na Maďarsko i další země, například Švédsko a Estonsko, aby podpořilo další sankce proti Rusku a větší vojenskou pomoc Ukrajině. Spor odráží rostoucí frustraci ostatních zemí Evropské unie z Maďarska, které již zmařilo šadu opatření na potrestání Ruska a podporu Ukrajiny. Ačkoliv Budapešť obvykle ustoupila poté, co získala ústupky, četné průtahy mnohé rozlobily. Na dalším středečním setkání velvyslanců Evropské unie bylo Řecko v centru diskuze. Atény se ohradily proti náznakům, že obchází sankce, Řecko zopakovalo, že pokud existují konkrétní důkazy o porušování sankcí, měly by na ně být upozorněny dotčené členské státy na technické úrovni, aby mohly být řádně prošetřeny a poté přijata příslušná opatření, jak uvedl diplomat Evropské unie obeznámený se spisem. Diplomaté Evropské unie dále očekávají obvyklou dohodu. Jiný diplomat Evropské unie uvedl, že pokud jde o ukrajinský seznam válečných sponzorů, mají pro řecký postoj pochopení, ale otázkou je, nakolik to poškozuje ekonomiku a Řecko říká, že je to velmi škodlivé. S tímto postojem nemáme problém, ale bez ohledu na to samozřejmě chceme další balíček sankcí. Šéf zahraničních věcí EU Josef Borel již přislíbil, že rozpory ohledně ukrajinského seznamu vyřeší. Německo a další země se na obou zasedáních tento týden opět vyjádřili skepticky k obvinování jiných zemí z obcházení sankcí proti Rusku. Obávají se totiž, že by to mohlo poškodit diplomatické vztahy a nahnat další země do náruče Ruska nebo Číny. Zatím není jasné, kdy budou vyslanci EU o balíčku sankcí znovu jednat. Dva z diplomatů uvedli, že se shodli na jednom. Že se na balíčku nakonec dohodnou. Francouzská ministrině zahraničí Catherine Colonna-Naová v pondělí uvedla, že balíček musí být dokončen do příštího zasedání Rady pro zahraniční věci a to do 26. června. Jiní diplomaté však uvedli, že k dohodě musí dojít dříve. Medvěděv se opět ozval: První jaderný úder, pokud Ukrajina získá jaderné zbraně. Sásky ve velké zástupné válce mezi USA a Ruskem uprostřed Evropy rostou nejvyššího ruský politik Dmitrij Medvěděv hrozí preventivním úderem v případě, že Západ poskytne Ukrajině jaderné zbraně. Cituji, existují nezvratné zákony války. Pokud jde o jaderné zbraně, musí dojít k preventivnímu úderu. To tvrdí podle několika ruských tiskových agentur. Medvěděv byl dříve ruským prezidentem a je považován za blízkého důvěrníka současného e, prezidenta Vladimíra Putina. Je jeho zástupcem v čele Rady národní bezpečnosti, tedy orgánu, který určuje ruskou zahraniční, bezpečnostní a obranou politiku. Rusko je připraveno jednat s Ukrajinou pouze v případě, že její prezident Volodymyr Zelenský již nebude ve funkci. V opačném případě by byla nemožná dohoda, uvedl Medvěděv podle státní tiskové agentury TAS. Vše vždy končí jednáním a to je nevyhnutelné. Ale dokud budou tito lidé u moci, situace se pro Rusko z hlediska jednání nezmění. To řekl ex-prezident s odkazem na Zelenského vládu. No a útoky a výbuchy samozřejmě pokračují na obou stranách a my se k ním detailně dostaneme v závěru dnešního vysílání. Mezitím Ukrajina a Rusko ohlásili nové útoky příslušné z nepřátelené strany a také několik výbuchů. Rusko vypálilo na Ukrajinu 17 raket různých typů a 31 tzv. kamikadze dronů iránského typu Shahed 136-131, jak oznámilo v pátek letectvo v Kijevě. Podle něj bylo sestřeleno 10 řízených střel a 23 bezpilotních letounů Shahed a dva průzkumné drony. Útoky, které opět zasáhly i hlavní město Kijev, trvaly až do páté hodiny raní. V noci byl po celé zemi vyhlášen letecký poplach. Objevily se také zprávy o útocích z ukrajinské strany v Rusku. Ukrajinské úřady oznámily, že došlo k úderům v Charkovské a Dnětro, dněpro oblasti Ukrajiny. V Dněpru vyhlásila vojenská zpráva výbuchy, Byly poškozeny dva podniky, čerpací stanice a jeden dům. Jeden zaměstnanec čerpací stanice byl zraněn. Rusko podle nich masivně zaútočilo raketami a drony. Protivzdušná obrana byla opět aktivní také v Kijevě kvůli raketové palbě. Náčelník Kijevské vojenské zprávy Serhiy Popko uvedl, že trosky vystřelené rakety poškodily střechu obchodního a zábavního centra. Jinde byl zasažen jeden dům. Podle něj byla poškozena také auta na parkovišti. Popko dále uvedl, že nedošlo k žádným obětem na životech. No a útokům se nevyhlo ani Rusko. Na ruském území byly poblíž hranic s Ukrajinou hlášeny nové útoky ze sousední země. Podle zprávy došlo k výbuchu ve velkém městě Krasnodar na podezření na útok dronu. Podle úřadu byla zasažena kancelářská budova a obytný dům. V belgorodské oblasti, kterou nedávno otřásly boje, se objevily také zprávy o novém ostřelování pohraničního města Grajvoron. Tam v pondělí z ukrajinské strany vstoupili těžce ozbrojení bojovníci s vojenskou technikou. Více než 70 útočníků bylo v uvozovkách zničeno. Jak uvedlo ministerstvo obrany v Moskvě. No a Ukrajině ale dochází čas. Po mnoho měsíců docházelo ve válce na Ukrajině jen k drobným posunům na frontě. Tato zdánlivá patová situace prospívá ruské armádě, která je v podstatě zaměstnána ničením obrovského náporu dalších a dalších západních zbraní, které Kiev neustále vrhá na frontu. Masivní dodávky zbraní západu na Ukrajinu se však nezadržitelně blíží ke konci. Cituji: Nemůžeme udržovat stejnou úroveň podpory do nekonečna. To prohlásil jeden evropský úředník, jeden z deseti vysokých představitelů zemí zpřátelených s Ukrajinou, kteří hovořili s Financial Times o další fázi války. Uředník tvrdil, že současnou úroveň podpory lze udržet jeden nebo možná dva roky, ale ne déle. V USA navíc začíná volební kampaň a další nákladná neúspěšná válka by americkému prezidentovi Joe Bidenovi velmi stížila možnost vyhrát příští rok jeho znovu zvolení. USA jsou hlavním dodavatelem zbraní pro Ukrajinu a podle amerických představitelů je stále k dispozici dostatek předem schválených prostředků na podporu Kijeva po dobu dalších přibližně pěti měsíců a na pokrytí protiofenzívy plánované na nadcházející týdny. Ale co potom? V Evropě rostou pochybnosti, zda se USA vůbec přiblíží k navýšení loňského balíčku. 48 miliard dolarů, zejména proto, že o novém balíčku musí na podzim hlasovat americký kongres. Někteří spojenci, kteří jsou v pravidelném kontaktu s USA ohledně Ukrajiny, tvrdí, že Washington považuje příštích pět měsíců za klíčových pro výsledek konfliktu a za poslední reálnou šanci Kijeva změnit situaci na místě. Americký prezident Joe Biden nenaznačil, že by chtěl snížit podporu. Připravuje se však na kampaň proti Donaldu Trumpovi, který kritizoval časově neomezenou americkou podporu války. Trump nedávno prohlásil, že by zprostředkoval rozhovory mezi ruským vůdcem Vladimírem Putinem a ukrajinským prezidentem Volodymirem Zelenským s cílem rychle ukončit konflikt. Průzkumy veřejného mínění v USA ukazují, že podpora Ukrajiny slábne. Bidenova administrativa je proto pod tlakem, aby dosáhla úspěchu na bojišti. Pro Ameriku je důležité prodat tuto válku jako úspěšnou, a to i pro vnitropolitické účely, aby dokázala, že všechny tyto balíčky pomoci byly úspěšné z hlediska ukrajinského pokroku, uvedl další evropský úředník. Pokud se dostaneme do září a Ukrajina nedosáhne významného pokroku, mezinárodní tlak na západ, aby je přiměl k jednání, bude obrovský, uvedl jeden z úředníků pod podmínkou anonymity. Západní představitelé jsou však také přesvědčeni, že ukrajinská protiofenzíva dosáhne tak velkého úspěchu, že by mohla Putina donutit k nějaké formě mírových jednání. Někteří představitelé Bidenovy administrativy v tom vidí příležitost pro Ukrajinu, aby zahájila rozhovory. Vzkaz Kijevu je v podstatě takový, že toto je to nejlepší, co můžete dostat. To řekl jiný evropský představitel s odkazem na výši západní vojenské pomoci. V americkém rozpočtu už není místo na další vypisování šeků a evropské zbrojní továrny mají kapacitu. Podle hodnocení americké armády je nepravděpodobné, že by Ukrajina byla letos schopna dosáhnout všech svých politických cílů na bojišti, i kdyby během protiofenzivy dosáhla pokroku. Toto hodnocení neoficiálně uznávají i ukrajinští a evropští představitelé. To znamená, že Rusko musí držet frontu ještě pět měsíců, Poté se Ukrajina zhroutí pro nedostatek zbraní a munice. Konzervativní skupiny jsou systematicky potlačovány, a řeč je samozřejmě o Google, protože ten manipuluje s výsledky vyhledávání ve prospěch levicových skupin. Společnost Google. Používá výsledky vyhledávání, doporučení a další prostředky k systematickému zvýhodňování lidí z levicové politické scény a znevýhodňování pravicových skupin. Vyplývá to z nového výzkumu, jak informuje New York Post. Většina lidí, kteří používají Google v oblasti politiky, si toho tre tohoto trendu pravděpodobně již všimla. Při vyhledávání a pravičáků v Google se objeví nejvíce negativních výsledků a často jde o čisté pomluvy, nejlépe psané politickými odpůrci dané osoby. Pokud hledáte levicové politiky, dostanete místo toho pozitivní nebo neutrální výsledky. Profesor psychologie Robert Epstein, sám sympatizant Levice, má doktorát z levicově liberální Harvardovy univerzity je však znepokojen tím, jak Google využívá své obrovské moci k manipulaci s politickými názory lidí a tím k ovlivňování výsledku voleb, jak dále píše New York Post. Poslední desetiletí strávil sledováním manipulace amerického internetového giganta se spravodajskými kanály, výsledky vyhledávání a navrhovanými videi na YouTube, podle výpočtu Roberta Epsteina se například Google podařilo získat Joeovi Bidenovi ve volbách v roce 2020 zhruba 6 milionů hlasů navíc tím, že manipuloval výsledky vyhledávání směrem k pozitivním odkazům o Bidenovi a negativním odkazům o Donaldu Trumpovi. Tomu napomohla i kampaň Google, která měla přimět lidi, aby šli volit. Která byla zaměřena především na levicové voliče. Na YouTube je manipulace mimořádně zřetelná, jak ukazuje Epsteinův výzkum. A cílem propagandy jsou zejména děti. Zjistil například, že návrhy dalšího videa na YouTube pro dospělé pocházejí v 76% případů z levicových zdrojů. Ale u dětí a mladých lidí první údaje z posledních tří měsíců ukazují, že podíl navrhovaných videí na YouTube, která pocházejí z levicových zdrojů, je neuvěřitelných 96 Cituji: Jsou tak agresivní vůči našim dětem, protože si myslí, že jsou bohové. A nikdo je nikdy nepohnal k odpovědnosti. Nikdy. Říká Robert Epstein. Epstein pro svůj výzkum využívá skutečné uživatele, které nazývá terénními pracovníky. V současné době má ve Spojených státech 7566 registrovaných voličů, kteří mu dali svolení sledovat a zaznamenávat všechny jejich interakce s Googlem. Nedávno mezi těmi, jejichž používání Google monitoruje, napočítal 1600 dětí ve věku od 5 do 17 let a Epstein plánuje rozšířit svůj panel na více než 25 dalších terénních pracovníků všech věkových kategorií a politických názorů. Samozvaný semafor po kroku nedělá nic. Řeč je samozřejmě o německé spolkové vládě. Každý pátý člověk v Německu je nyní postižen chudobou. Více než 17 milionů lidí žijících v Německu je postiženo nebo přímo ohroženo chudobou. Toto číslo vypočítal Spolkový statistický úřad ve Výzbádnu. Čísla jsou dobře známá. Berlínská nebo spolková vláda nic nedělá a média, která jsou věrná stranické linii, tato fakta poslušně zamlčují. Stále více lidí v Německu je chudobou buď přímo postiženo nebo přímo ohroženo. Spolkový statistický úřad to minulý týden jasně a jednoznačně zveřejnil v tiskové zprávě. Postiženo je 20,9 obyvatel Německa. V absolutních číslech je to zhruba 17 milionů občanů. Šokující čísla, která však berlínský. Berlínská spolková vláda ignoruje a média loajální k systému je tají. Za osobu ohroženou chudobou nebo chudobou postiženou se považuje ten, kdo má méně než 60 mediánu příjmu celé populace. V Německu je touto hranicí 1250 eur měsíčně pro disponibilní příjem pro zdraví. Po zdanění a odvodech na sociální zabezpečení, přičemž se vychází z roku, eh, pardon, z roku šetření, v tomto případě z roku 2021. Podle zprávy bylo v Německu více než 5 milionů lidí postiženo značnou materiální a sociální deprivací. Jednoduše řečeno, jejich životní podmínky byly výrazně omezeny kvůli nedostatku peněz. Účty, nájemné, komunální služby mohly platit jen v omezené míře nebo vůbec. Rekreační dovolené nebo větší nákupy byly mimo jakoukoliv realizaci a čerou utopií. Více než 6 milionů lidí žilo v domácnosti s velmi nízkou pracovní aktivitou. Jinými slovy, na trhu práce se podíleli velmi va málo nebo vůbec. Podle statistik se o takovou domácnost jednalo v případě, kdy účast práce schopných členů domácnosti ve věku 18 až 64 let na trhu práce byla v souhrnu nižší než 20 Údaje jsou známé i od spolkové vlády. K řešení chudoby to nijak nepřispívá a média, která jsou věrná této líny, o rostoucí chudobě v zemi mlčí. Mnohem raději informují o starostech a problémech údajných uprchlíků nebo žadatelů o ochranu. Tak se lépe totiž získávají body u stávající spolkové vlády. Jako tehdy v Iráku, americké společnosti profitují z ukrajinské ropy a plynu. Americký ropný a plinárenský průmysl profituje z války na Ukrajině stejně jako během války v Iráku. Ukrajina v rámci vlny privatizace rozprodává státní podniky a zdroje. Americké korporace jako ExxonMobil, Chevron a Halliburton chtějí tímto způsobem rozšířit svůj ropný a plinárenský průmysl. Na Ukrajině se válka vleče. Aby ji mohla financovat, rozprodává ukrajinská vláda státní zdroje surovin ve velké privatizační vlně, jak uvedl server geopoliticaleconomy.com. Americké fosilní společnosti jako ExxonMobil, Chevron a Halliburton se účastní jednání o převzetí ropného a plynárenského průmyslu této východoevropské země. Vláda v Kijevě mezitím usiluje o zvýšení těžby, aby nahradila ruský vývoz energie. Rozhodnutí o tomto kroku přišlo poté, co Volodymyr Zelenský zaslal přátelské video videoposelství americké podnikatelské lobistické skupině, v němž poděkoval společnostem jako BlackRock, JP Morgan, Goldman Sachs a Starling a dalším slíbil skvělé nabídky. V září loňského roku Zelenský symbolicky otevřel New Yorkskou burzu a oznámil, že jeho země je otevřená pro podnikání a nabídne americkým společnostem více než 400 miliard dolarů v rámci partnerství veřejného a soukromého sektoru, privatizace a Soukromých podniků. Ostrá debata v Evropském parlamentu o paktu o přistěhovalectví. Polsko odmítá souhlasit s vynucenou imigrační dohodou Evropské unie. Evropská unie chce zavést pokutu za každého nuceného žadatele o azyl, kterého členský stát odmítne přijmout. Polsko však odmítá souhlasit. O imigračním paktu, o němž se jedná v parlamentu Evropské unie, se vedou vášnivé debaty. Pakt ve znění schváleném parlamentem znamená, že Evropská unie může členské státy nutit, aby přijímali žadatele o azyl ze zemí třetího světa. Nejedná se o nic jiného, než o staronové přerozdělovací kvóty. Polská tisková agentura PAP nyní uvádí, že švédská politička Iva Johanssonová, pověřená funkcí komisařky EU pro vnitřní záležitosti, představila podrobnosti plánu nuceného rozdělování. Podle tohoto plánu bude členský stát Evropské unie pokutován částkou 22 000 eur za každého přistěhovalce ze zemí třetího světa, kterého navzdory příkazu z Bruselu daná země jednoduše nepřijme. Cituji: Komisař Johanson, Komisařka Johanssonová ve středu navrhla faktické zavedení mechanismu povinného přerozdělování migrantů, uvedl polský diplomatický zdroj pro agenturu PAP, informuje o tom Remix News. Polsko spolu s dalšími členskými státy prý návrh odmítlo. Podle PAP Evropská komise navrhuje, aby 30 tisíc imigrantů mohlo být přesídleno do jiných zemí EU, ale tento počet může být kdykoliv navýšen na 120 tisíc imigrantů. Polsko není jediným členským státem Evropské unie, který se proti tomuto imigračnímu paktu postavil. Občané trpí kvůli takzvanému kasínu superbohatých. Videorozhovor s Beatrix von Storchovou, místopředsedkyní německé AFD, přechod na energetiku slouží miliardářům. Když mají některé strany finančního průmyslu, jako je BlackRock, který nakládá z biliony, je pro demokracii těžké povýšit vůli občanů nad vůli lobbystů a investorů. Beatrix von Storchová poukazuje na to, jak otevřeně je v zeleném politickém prostředí zakotven postoj, že někdo prosazuje určitou politiku, konkrétně politiku energetické transformace a zároveň do ní investuje za účelem zisku a nevidí v tom žádný střed zájmů. Zisk těchto lidí však platí daňoví poplatníci a občané, kteří musí renovovat svůj dům a měnit vytápění, kteří musí platit více za elektřinu a za plyn. Problém je podle ní v tom, že tito politici samozřejmě nemají zájem o jadernou nebo uhelnou energii, protože už investovali do jiných energií nebo zastupují lidi, kteří do nich investovali. Skutečnost, že tím jsou zájmy obyvatelstva znevýhodněny zeleným politikům a klimatickým lobbystům, zřejmě nevadí. V podstatě jde o to, že se vychází vstříc zájmům miliardářů. Beatrix von Storchová dále vysvětluje, že veškeré strašení klimatickými změnami slouží k nátlaku na vlády, aby uskutečnili určité investice. Finanční investoři si berou peníze, které občané dávají státu a určitým společnostem prostřednictvím svých daní. A dodatečných výdajů na realizaci pro energetickou transformaci. A nyní se dostaneme k poslední zprávě. Ta zpráva je e, velmi dlouhá a je to v podstatě detailní popis o e, útocích Ukrajiny na Rusko a Ruska na Ukrajinu. Po novém raketovém útoku na Kyjev zasáhly Moskvu bezpilotní letouny a šokovali ruské hlavní město. V úterý ráno zasáhl Moskvu útok bezpilotního letounu. Který poškodil dvě obytné budovy. Jedná se o první útok na civilní oblast ruského hlavního města od doby, kdy prezident Vladimir Putin před více než rokem zahájil vojenskou operaci na Ukrajině. Téměř jistě se jednalo o předehru k výrazné eskalaci nepřátelských akcí. K útoku dronem, který potvrdil starosta města Sergej Sobianin, Došlo jen několik hodin po dalším náletu ruského letectva na ukrajinské hlavní město Kijev. Při němž zahynul nejméně jeden člověk a více než desítka byla zraněna. V Moskvě nebyly hlášeny žádné vážné případy zranění. Ačkoliv Ukrajina popřela, že by se podílela na útoku dronů na, na Moskvu, Zdá se, že duelové údery na hlavní města znamenají mezní okamžik, neboť obyvatelé ruského hlavního města poprvé pocítili přímé důsledky nepřátelských akcí vůči Ukrajině ze strany svého státu. Zprávy o tom, že v úterý zasáhlo ruská města v Belgorodské oblasti poblíž ukrajinských hranic přibližně 200 dělostřeleckých granátů, nabídli další důkaz, že Kiev chce přenést válku na ruské území před zahájením dlouho očekávané protiofenzívy, která si nevyhnutelně vyžádá další ničení zejména na Ukrajině. Michajlo Podoljak, poradce Zelenského, řekl, že obyvatelé Moskvy si zaslouží vše, co na ně přijde. Cituji, řeknu několik paradoxních věcí a vy je pak můžete analyzovat. Za prvé, nepochybně se Moskva postupně začíná utápět v mlze války. A s velmi žádoucím pocitem, řekl Podoljak v úterý ráno během Breakfast Show ukrajinského ruskojazyčného pořadu na YouTube. Samozřejmě chceme, aby ti lidé, kteří chtěli rozpoutat tuto velkou evropskou válku, pocítili, jaké to je žít ve stavu ohrožení. A samozřejmě všichni ti hrozní muži, kteří seděli v parlamentu a všem vyhrožovali, dodal Podoljak. To všechno postupně dostanou zpět. Nebylo bezprostředně jasné, jaké typy dronů byly při útoku použity. Někteří vojenští analytici je označili za bezpilotní letouny UJ-22, zatímco jiní naznačovali, že byly nasazeny dro drony Cessna bezpilotní letouny, které vypadají jako malá letadla s pevnými křídly. Michal Kofman, vojenský analytik CNA, Vojenského politického institutu se sídlem v Virginii, uvedl, že pravděpodobně byla nasazena směs jednosměrných útočných dronů. Putin prohlásil, že Ukrajina se snaží zastrašit Rusko a ruské občany a že cílem útoku bylo vyprovokovat zrcadlovou odpověď Moskvy. To je samozřejmě jasný příznak teroristické činnosti, řekl Putin během návštěvy kulturního centra. Putin dodal, že systém protivzdušné obrany hlavního města fungoval bez problémů, i když je stále na čem pracovat, řekl Putin a slíbil posílení protivzdušné obrany v okolí Moskvy. Gubernátor Bělgorodu Vyacheslav Gladkov v úterý uvedl, že na jeho region na západě Ruska dopadlo v předchozích 24 hodinách 200 střel, což je poslední ze série nedávných úderů, které zahrnovaly přeshraniční vpád milicí složených z ruských bojovníků, kteří se staví proti Putinovi minulý týden. Gladkov uvedl, že o okres Šebekino, který leží zhruba 4 km od Ukrajiny, byl zasažen nejméně 155 krát a že nejméně dva lidé byli zabiti. Čtyři výrobní podniky utrpěly škody různého stupně. V jednom z nich čtyři pracovníci utrpěly popáleniny horních cest dýchacích, jak uvedl. Začátkem května byly nad Karemlem zachyceny dva bezpilotní letouny při neúspěšném útoku, z něhož Moskva obvinila Ukrajinu a tvrdila, že šlo o pokus o atentát na Putina. Ten v té době v budově ale nebyl. Kijev čelí trvalé hrozbě leteckých útoků od října, včetně 17 za poslední měsíc. V úterý se již po třetí během 24 hodin ozvaly před svítáním v ukrajinském hlavním městě výbuchy, které opět přiměly nespící obyvatele Kijeva k útěku do úkrytu. Několik hodin po úterním útoku na Kyjev Sobianin uvedl, že bezpilotní letouny zasáhly dvě budovy v Moskvě a způsobily menší škody. Starosta napsal na Telegramu, že obyvatelé byli evakuováni a dva lidé vyhledali lékařskou pomoc kvůli drobným zraněním. Záběry z místa ukázaly poškození vnějšího pláště bytu v nejvyšším patře, požárem a rozbitá okna. Podle bazy kanálu Telegramu napojeného na ruské bezpečnostní služby bylo v moskevské oblasti zachyceno více než 10 dronů, většinou v západních okresech Istrinský, Krasnogorský a Odincovský. Při útoku bylo použito 8 dronů typu letadlo, uvedlo Ruské ministerstvo obrany ve svém prohlášení všechny nepřátelské drony byly sestřeleny. Prohlášení dodává, že některé z dronů ztratili kontrolu poté, co byly jejich signály rušeny, zatímco jiné byly zničeny systémy protiraketové obrany země vzduch Pancir, které jsou nyní rozmístěny po celé moskevské oblasti. Celkem se útoku údajně zúčastnilo více než 25 bezpilotních letounů. Některé se zachytily ostromy a dráty, videa kolující po sociálních sítích ukazují drony vybuchující v polích, přičemž některé z nich létají nad exkluzivní moskevskou čtvrtí Rubljovka. Během 15 měsíců od Putinova příkazu k invazi na Ukrajinu byly moskvané svědky války především v televizi nebo na internetu. Na rozdíl od příhraničních regionů, které zažily přes hraniční údery, bylo hlavní město do značné míry ušetřeno. Nehledě na popírání ze strany Kijeva, Útok na Moskvu ukázal, že Ukrajina a její stoupenci mají v úmyslu přenést boj přímo na ruské občany. Spojené státy dali najevo nespokojenost s hraničními útoky a vyzvali Ukrajinu, aby nepoužívala zbraně poskytnuté Američany k útoku na Rusko na vlastním území, protože se obávají eskalace. Kiev si nárokoval právo bránit své území podle vlastního uvážení. Populární proválečný ruský bloger, který používá pseudonym Rybar, napsal, pokud bylo účelem náletu vystresovat obyvatelstvo, pak k tomu přispěla samotná skutečnost, že se na obloze nad Moskvou objevily ukrajinské drony. V úterý Rusko zaútočilo na Ukrajinu 31 bezpilotními letouny během pěti hodin. Téměř všechny byly namířeny na Kyjev, jak napsali ukrajinské síly proti vzdušné obrany na Telegramu. Padající trosky ze zachyceného dronu zabili 33 letou ženu a zaranili nejméně 13 lidí ve městě a okolním regionu, jak uvedl Ivan Vyhivsky. Úřadující šéf ukrajinské národní policie. Desítky obyvatel hlásili škody na domech, kancelářích, obchodech, garážích a vozidlech. Ukrajinští vojenští představitelé uvedli, že Rusko používá bezpilotní letouny k určení polohy ukrajinských systémů protivzdušné obrany. Snaží se nakreslit si mapu celé operace, řekla v úterý ukrajinskému pátému kanálu Natalia Humeniuková, mluvčí jižního velení Ukrajiny. V kijevské čtvrti Holosivsky, která je obytnou čtvrtí, zničili padající trosky tři nejvyšší patra 21. patrového obytného domu, rozbili cihlové zdi a vyrazili okna. Výbuch nad hlavou otřásl budovou a obyvatelé se spěchali schovat do koupelen, skříní a na parkoviště. Jedna žena, která bydlela v jednom z nejvyšších pater, byla zabita, jak uvedl její soused. Kijevský starosta Vitalý Kličko uvedl, že ženu zabili trosky poté, co vyšla na balkon, aby sledovala úder. Kličko varoval obyvatele, aby tak nečinili a dbali varování před náletem. V úterý kolem 11. hodiny dopoledne se obyvatelé seřadili před poškozeným obytným domem a čekali ve frontě na návrat do svých domovů. Děti si hráli na dětském hřišti po setém troskami. Po 17. Ti nedávných náletech, z nichž téměř všechny proběhly uprostřed noci, se zdejší obyvatelé i obyvatelé celého Kijeva zabydleli v rutině po každé, když uslyší výbuch. V závislosti na typu použité zbraně se rozhodnou, zda se mají ukrýt nebo jít prostě spát. 26 letá Valeria Korživa. Která žije se svým manželem v 19. patře, se nejprve schovala v koupelně, ale pak utekla dolů. Cituji: Normálně chodíme dolů do spodní části budovy, ale tentokrát jsme si mysleli, že to nebude nutné. Bylo už pozdě, byli jsme hodně unavení, a pak se to všechno stalo. Tak, vážení a milí posluchači, to je ode mě z dnešních zpráv vše, protože od... Samozřejmě, protože dnes mám ještě seminář jeden v Brně, takže ty zprávy jsou dnes o pár minutek kratší. Já bych vás rád požádal, abyste podpořili v téhle těžké době, Spolek svobodného rádia. Říkám to z toho důvodu, že je možné, že se budou dít velké nucené změny v rádiu a samozřejmě veškerá restruktualizace sebou nese nemalé finanční prostředky, takže určitě děkujeme za každou přispěnou korunu. To je ode mě vše, já vám děkuji za pozornost a v pátek se s vámi těším naslyšenou.